Myslím, že mezi náma není nikdo, kdo by nechtěl správně vychovat své děti do současného světa. A uvědomili jste si, že máme hodně, hodně prostoru v autě? Kolik času trávíme se svými ratolestmi právě v autě? A o tom je car coaching. Okay. Car coaching. Terminus technicus, který vzniknul spojením dvou velmi frekventovaných slov. Auto coaching. Všimněte si, že v současné době plno lidí coaching vnímá pomalu jako zprosté slovo. Já jsem tyto dvě slova propojil, protože jsem si uvědomil, že v dnešním uspěchaném světě se přemysťujeme samozřejmě auty téměř všude. To znamená, vodzíme i naše ratolesti na tréninky, koníčky a podobně vozíme je i zpátky. A ten čas, který tam trávíme, je už vlastně nenahraditelný. Malý prostor, face to face, to už asi doma nějakým způsobem nenajdu. Sednu si vedle něj na postel a o něčem takovém si mohu povídat? Ne, kárkouček. V autě ano. My jsme už shrnuli do takových základních 12 pravidel. Berte to jako inspirativní pravidla, která nás budou provázet následujícími díly. Pravidlo číslo jedna. Musím vědět, co chci. Úplně stejně, jako když se dám do auta, dám do navigace cílovou pozici. Všimněte si, mladá Boleslav. Ale co udělá ta navigace? Zůstane vám tam svítit mladá Boleslav? Ne. Vrátí se vlastně a řeší první zatáčku první bod, který já bych měl vědět, co já dám do té navigace. Co vlastně chci. A to se rozděluje do malých cílů, postupných cílů. Proto ten car coaching má cíle krátkodobé a cíle dlouhodobé. Cílem krátkodobým je co? Jedu v autě, jedu na trénink. Já chci, aby ten trénink byl co nejefektivnější, pro mé dítě co nejzábavnější. Co to znamená? Připravit jeho subjektivní svět na následující pohybovou aktivitu, v tomto případě. Ale když jedu na zápas, možná ten subjektivní svět mám připravit zase trošičku jinak. Proto ten druhým krátkodobým cílem je, jakým způsobem připravím ten subjektivní svět právě na to utkání. Ale pozor, v tomhle tom možná si rozumíme. Problém nastává v okamžiku, kdy si málo kdo z nás uvědomuje, že ten coaching je možná ještě důležitější po těch akcích. Zpět novazebná nějaká reakce rodiče, tatínka, maminky, když mi přijde po zápase a sedne si do auta. A nebo podobně i po tréninku. To jsou krátkodobé cíle, okamžité, situační. Musíme si uvědomit, že děti neumějí reagovat na dlouhodobý cíl. Řekněte něco pěti, šesti, sedmi, osmiletému dítěti, až ti bude 20. Víte, to je velmi, velmi abstraktní. To samé, jako by jsme si měli uvědomit, že děti do těch sedmi let reagují a učí se především nápodobou. Nápodobou od nás. Proto kdo by vlastně měl být ten, kdo se vzdělává? kdo si dává pozor, jaký podmínky vytvářím. Slyšíte? Podmínky vytvářím. A já v tom autě díky dialogu můžu vytvářet určité podmínky, kterými nastavuju ten subjektivní svět. To je krátkodobý cíl Car Coachingu. Získat dlouhodobého, a to je pro mě možná a pro společnost asi daleko podstatnější je, že chci v dětech, ve svých ratolestech vytvořit vlastně doživotní, nějaký pozitivní emoce k pohybovým aktivitám. To znamená, nemusí to být vrcholový sportovec, vůbec ne, ale možná, a to nechám na vás, je prospěšnější, když to dítě bude mít doživotně součást svýho života pohybovou aktivitu. Dalším dlouhodobým cílem car je uvědomit si, že sport a pohybové aktivity vlastně mají ve své podstatě veliký vliv na vytvoření určitého hodnotového řádu toho dítěte. Na něco, co to dítě bude provázet celý život. Je to například vsak zodpovědnosti. To dítě nemůže spát, když má zápas a je zodpovědný, protože bez něj, bez brankaře, ten tým nemůže hrát. Zodpovědnost. A další pojmy, limity. Všimněte si, mě se dneska zrovna nechce na trénink, ale jsou tady nějaké limity. Proto si uvědomuju, že ten car coaching z hlediska dlouhodobého i krátkodobého má opravdu velký význam. A my, jako rodiče, bychom si měli uvědomit, že to dítě vlastně z, do těch tří, pěti až sedmi let vnímá ty podmínky, které rodiče vytvářejí ve své podstatě jako, jako totálně neměné. Tak to prostě je. Takhle se chovají naši rodiče, takhle se chovají, chováme my, takhle vytvářejí podmínky pro to, jak já budu asi v životě reagovat. Proto bychom si v tomto případě na to měli dávat pozor. Na závěr bych sem chtěl říct, že často v těch cílech děláme dvě základní chyby. Není asi novinkou to, že tou jednou chybou je příliš velký tlak. To znamená, jsme až příliš krutí. Despotický, možná až příliš náročný v tom okamžiku. A tou druhou chybou je samozřejmě opak. Příliš zametáme cestičky, stanovujeme nízké cíle, stanovujeme a umetáme, odstraňujeme překážky, nenecháváme prožít určitá traumata našeho života těm dětem. A možná i z toho důvodu vzniká potom člověk, který není odolný a připraven do současné doby. A o to nám přeci hlavně jde.